Ahoj lidi, takže tohle je další díl o léčivých kamenách, které vlastně dnes si něco povíme o růženínu a křišťálu. Dávám to po dvou, protože těch kamínků je vlastně hodně. Takže nejdřív si povíme o růženínu, který můžete vidět tady. Tento se prodává tak za 10 korun, protože není obroušený a je celkem velký. A tady si můžete taky kupovat různě na krk, jo, jestli to na řetízky. Tady je takové hezké srdíčko. A tady mám korálky, to vlastně můžete tady vidět. Já jsem tu dal, ten kapesníček je tam jako zarážka. No a tady je ten křišťál taky na krku. Takže nyní vám přečtu, ke komu se hodí růženín. Takže růženín se hodí k býkovi, který je narozen 21.4. až 21.5. Takže k býkovi. Potom se hodí k váhám, které jsou narozeny 24.9. až 23.10. Takže k váhám. A ještě tady už o tom nic nemám, takže si přečteme něco o růženínu. Kámen dobra, lásky a srdce pomáhá při léčbě činnosti srdce a psychosomatických poruchách. Zajišťuje zdravý spánek. Jo, takže taky pod polštář si můžete dát, jo, a takhle. Kámen dobra a lásky a srdce, takže když to dáte třeba svému partnerovi, jo, taky do kapsy, taky dobrý dárek, třeba jenom tak na nějakou schůzku. Takže to je tedy růžení. No a nyní si přečteme, ke komu se hodí křišťál. Křišťál se hodí k rakovi, který je narozen 22.6. až 22.7. Křišťál se hodí taky ke lvovi, který je narozen 23.7. až 23.8. Takže ke lvovi. Potom tady už nevidím, možná tady ještě někde najdu. Ano, a ještě ke kozorohovi, 22.12. až 19.1. Takže křišťál. Nyní já jsem tady vlastně k tomuto dostala ještě takový papírek. To je tady. Já jsem vlastně znamení lev. Takže tady. A nyní vám přečtu nejdřív z tohoto papírku a potom z tohoto. Takže vidíte, už jsem z toho zblbla. Počkejte, křišťál. Teď ho tady nevidím. Já jsem se ho totiž asi nezakroužkovala. Tady, křišťál, kámen kamenů. Negativní energii odebírá a pozitivní energii nás dobíjí. Pomáhá při vnitřních, srdečních a nervových nemocech. Takže kámen kamenu, to je nejvzácnější kámen. Křišťál taky je podle mě nejdražší. Je to pravda, je nejdražší a je i nejhezčí. Je takový průhledný a velmi vzácný. Tak a nyní si přečteme podle úplně k tomu znamení ke lvovi. Takže tady píšou úplně to stejné a akorát tady je jeden úryvek. Vaším šťastným kamenem je křišťál. Přírodní živel oheň, planeta slunce. Takže to bylo ono. A nyní ke znamení lev. Takže co znamená znamení lev a křišťál? Lev chce být nezávislý a samostatný, těžko se podřizuje a nesnáší příkazy od druhých. Křišťál vás posiluje pozitivní energii a uklidňuje. Křišťál symbolizuje čistotu, jasnost, osvícenost, dodává vám novou sílu. Křišťál se nachází v Brazílii, na Madagaskaru, USA a v Rusku. Takže to je ono a podle mě k tomu znamení lev, podle mě jako ke znamení, který mám já, lev, tak ke mně ten úryvek vlastně úplně sedí, já si myslím, že jsem tak nějak stejná. Takže to byl další díl, moc vám děkuji, uvidíme se příště. Ahoj!